Mňau lidi, já jsem teď nedávno postnula na Facebook status ohledně zákazu olova v mokřadech a hoaxu zákazu olova plošně. A mělo to docela velký ohlas, tak jsem si říkala, že natočím video o tom, co vlastně jako europoslanec tady chci dělat a co můžu ovlivnit. Teď už začínáme zacházet trochu víc do konkrétností, ale pokud máte stále něco, co byste chtěli na parlamentu nebo Unii vysvětlit, nebo tak, tak mi určitě dejte vědět do komentářů nebo zpráv a natočím o tom ráda video. Já jsem teda ve výborech Mezinárodní obchod, Zahraniční věci a podvýboru Bezpečnost a obrana. Proč? No, tak se tady ke mně posaďte a poslechněte si něco o tom, proč zrovna já. A proč zrovna zbraně? Zkusím to vzít co nejstručněji, to půjde. A začala jsem studovat před mnoha lety na Masarykově univerzitě v Brně evropská studie a mezinárodní vztahy. A bezpečnostní problematika mě tam mimo nějaké další specifičnosti zajímala vždycky nejvíc. Později jsem se tak porůzno dostala k práci některých neziskovek a některé z nich, konkrétně jedna, nesehnutí, se soustředili i na export zbraní. A hrozně mě zaujalo to, jak monitorovali, odkud naše zbraně, kam putujou a co tam teoreticky dělají. Nesoudím teď jednotlivý exporty, nesoudím ani další činnosti a nehodnotím, to mi nepřísluší tady, spíš jak jsem se postupně k tématu, řekněme, profesně a profesionálně dostávala. No a pak jsem se, a teď to bude takový trošku citový, ale vydržte se mnou, pak jsem se zamýšlela nad tím, co chci teda v politice dokázat, co chci dělat, proč to vlastně dělám, krom nějakého všeobecného zlepšení světa, ve kterého žiju a ovlivnění. No a říkala jsem si, světový mír je takový pěkný cíl. A uvědomuji si, jak naivně, idealisticky a možná až hloupě to zní, a vím, že to hodně lidí nemá rádo, když to říkám, ale víte co, o to víc to budu říkat, protože pokud se někdo za tady ten výraz světový mír stydí a je mu nepříjemný, tak máme asi nějaký problém. No a samozřejmě to, že mám nějaký idealismus v sobě, neznamená, že ratio mě úplně opustilo. Začala jsem se zabývat tím, jakými dílčími krůčky bych mohla tohoto vzdáleného vznešeného cíle naplňovat. Protože si myslím, že idealismus a ten racionalismus by měly jít vždycky ruku v ruce. Protože pokud máte jenom ty dílčí krůčky, tak vlastně nevíte, k čemu směřujete. A pokud máte jenom ten vzdálený cíl, tak k němu vůbec nesměřujete. Prostě to musí dohromady. No a Za ten svůj krátký život, který pravděpodobně budu mít a který v historii lidstva prostě krátký bude, tak jsem si řekla, že můžu něco ovlivnit právě v téhle oblasti i zbraní, i nových technologií a toho, co třeba přijde, různé kyberhrozby a podobně. A proto a na to se tady budu soustředit. No a právě proto jsem si vybrala výbory z Mezinárodní obchod, Zahraniční věci a Bezpečnost a obrana, protože přesně ty v téhle oblasti budou řešit, co se bude vyvíjet, jak se to bude vyvíjet a kam. Dobře, jsem tady europoslankyně a sedím v nějakých výborech. Co s tím můžu udělat? Pojďme si ty moje pravomoci ukázat třeba právě na případu tady toho hoaxu ohledně olověných nábojů a munice a jestli to nějak ovlivňuje nějaké střelce. Takže za prvé, můžu vás informovat o tom, jak to doopravdy je, jestli se tam neděje něco trošku jinak, než jak vám tvrdí třeba média a podobně. Čímž nejde ty média, ale často mají prostě zkreslené informace, protože ano, ten proces je komplikovaný a přesně proto se vám ho snažím vysvětlit. Za druhé, velice typická činnost je taky podávání právě interpelací, víceméně žádostí o vysvětlení, nějak zodpovědnění otázky na komisi, radu a vlastně všechny lidi působící v institucích Evropské unie. Vždycky mě, jako vašemu zástupci, můžu něco vysvětlit. GUE NGL, jiná politická frakce, například právě v případě toho olova otázku na vysvětlení podávala, já jsem vám ji přesdílovala na status. Třetí možností jsou samozřejmě legislativní návrhy a pozměňováky. Komise teď třeba na tom návrhu ohledně olova v mokřadech pracuje
a jakmile ho dopracuje, tak to půjde do našich výborů, pravděpodobně do IMCO, kde sedí Marcel, ale to se nějak rozhodí dle frakcí a tam to následně můžu ovlivňovat, připomínkovat a podobně. Takže to, že komise něco navrhne, ještě neznamená, že to je hotové. To jsem vysvětlovala v jiném videu, ještě se na tom pořád podílíme my jako parlament a rada jako národní státy. No a krom vysvětlování, připomínkování legislativy a pokládání těch různých interpelací je tady ještě typické bilaterální jednání, tedy mezi dvěma očima. Pokud je to téma extrémně blízké mně, nebo na něm pracuju, zpravodajuju ho a podobně, tak si prostě dám s relevantními odpovědnými lidmi schůzku a proberu s nimi svoje postoje a budu se je snažit přesvědčovat tak, abych mohla splnit svoje závazky vůči vám. Ještě bych chtěla zmínit jednu důležitou věc a to, že na nic toho, co jsem teď popsala, nejsem sama. A nemyslím jenom svoje pirátské kolegy v delegaci a nebo moje asistenty, kteří mi se vším moc pomáhají, ale i ten fakt, že jsme ve frakci. Frakce není jenom o tom pocitu sounáležitosti, ale hlavně o tom, že čím víc vás je, čím silnější frakci máte, tím větší vliv a šanci na ovlivnění něčeho i máte. My jsme teď ve čtvrtý nejsilnější frakci, 74 europoslanců, a to nám dává spoustu prostoru něco ovlivňovat a společně právě silou těch několika europoslanců a ještě samozřejmě spojených například v různých hlasovacích plocích s dalšími politickými skupinami, nám dává sílu to reálně ovlivnit. Takže to není nikdy o tom, že já něco sama bych prosadila a když se vám nějací europoslanci snaží namluvit, že oni zařídili jednu jedinou věc v celém parlamentu, tak to typicky není úplně pravda. Vždycky potřebujete mít většinu, tak s tohle tady pracujeme. No, možností něco ovlivnit je tady spousta a to zmiňuje jenom legislativu a to, co se dá dělat v rámci těch stěn téhle budovy. O tom, co můžu dělat mimo stěny budovy s tím europoslaneckým mandátem, o tom zase třeba příště. Díky, že sledujete, odebírejte a čauko. Podívejte se na předchozí videa a napište mi do komentářů, jaké téma vás zajímá nebo co ode mě chcete slyšet a vidět. Mrkněte i na moje další sítě, jako je Instač, Twitter nebo Facebook a nezapomeňte odebírat tenhle kanál, aby vám neunikly novinky. Subscribe a mňau!